Budeme číst Matouš 28:16. Tehdy 11 učedníků odešli do Galileje na horu, kterou jim Ježíš ukázal. A nemůžete nikdy pracovat ve velkých městech, dokud jste nezískali instrukce od Ježíše. Nemůžete sestoupit dolů, dokud nejprve nevystoupíte nahoru s Ježíšem. A dokud nestrávíte čas s ním, abyste dostali moc pro tuto misii. A tak zde, Matouši 28:16-17, je řečeno, že učedníci odešli na tuto horu, kterou jim Ježíš řekl, a když ho uviděli, klanili se jemu, ale někteří pochybovali. To je zajímavé, tehdy pochybovali, i dnes budou pochybovat. Stejně jako v prvním století, a tak stejně pochybují i dnes v 21. století. A mnohdy budete sedět na výborech a budete se snažit sestavit misijní plány pro vaši divizi nebo vaše sdružení či sbor. A někdo zvedne ruku a řekne ale. A víte, že když začnou vždycky nějaké pochybnosti, tak to vždycky zmalomyslňuje, že lidé pochybují o Božích plánech a pochybují o tom, zda je možné oslovit ty velké města. Budou mít různé argumenty. Ta vesnice nikdy nebyla oslovena lidmi, lidi jsou tady zatvrzelí, uzavřený. Nemyslíme si, že to má význam tady někoho oslovovat. A lidi ve městech, oni jsou postmoderní, oni jsou sekulární. Oni jsou vzdělaní, takže není možné vejít do měst a být tam nějakým vlivem. Ellen Whiteová něco říká o pochybnostech a to je z knihy Patriarchové a proroci na straně 290. A překážky, které brání naší práci nebo našemu pokroku, nikdy se nezmizí před duchem, který je duchem pochyb. Nikdy nezmizí před namyšleným pochybujícím duchem. A přesto Ježíš říká, jděte vpřed a zvítězíte v mém jménu. A víte, lidé, kteří pochybují, nikdy pro Krista neuskuteční nic velkého. Jsou lidé, kteří kritizují církev za jejich evangelizační metody, které použili a fungují. A já to, co jsem zjistil za 50 let služby, když jsem pracoval a přiváděl lidi ke Kristu, tady tito kritici, kteří sedí v křeslech, hovoří jenom ze svého pohodlí. A hovoří vlastně tak, že to oslabuje ty, kteří dali svůj život do služby, která má zachránit duše. Odevzdej svůj život do služby záchrany lidských duší a otevři svou nároč pro ty, které Ježíš tak miluje, že za ně dal svůj život. A neposlouchej těm, kteří kritizují to, co ty děláš. Jednoduše se pohni vpřed v Ježíšově jméno. A dávej dobrý pozor na to, co Bůh udělá ve tvém životě. A líbí se mi, co Teddy Roosevelt, dřívější americký prezident, říká. 29.
24.4.1920. Mluvil na shromáždění v Paříži a jeho slova se znovu a znovu odrážejí celá další století. Ten, kdo platí, nebo to, na koho se má dát, to není ten kritik. Ani ten, který ukazuje na to, jak silný padl. A nebo kde ten, který udělal nějaký skutek, to měl udělat daleko líp. Víte, to je často, že lidé vám budou říkat, o, ten udělal to špatně a tamten udělal tamto špatně a měl to udělat líp, ale oni by to sami neudělali. Ale ve skutečnosti vděk patří těm, kteří jsou na tom bojišti. Jejichž obličej je plný prachu, potu a krve, který se snaží s odvahou, který ano, chybuje, ale který přichází znovu a znovu a slouží dál. Protože není žádné úsilí bez toho, že by lidé chybovali anebo se jim něco nepodařilo dokonale. Ale ten, kdo se ve skutečnosti snaží udělat ty skutky, který používá to největší nadšení, největší odevzdání, který sám sebe celé rozdá, ten je hoden Kristovy věci. Který dobře zná, jak drahocené bylo vítězství. A který i když padne, tak padne s tím, že má velký zájem na vítězství. Tak i když padne, jo, promiň, to už jsme překladali, tak jeho místo nikdy nebude s těmi, kteří jsou chladní a lhostejní. A s těmi, kteří jsou lhostejní a neznají ani vítězství, ani porážku. A tato řeč prezidenta Roosevelta se jmenovala muž v aréně, nebo lidé na bojišti. A já vás chci vyzvat, abyste šli do té arény, abyste se nebáli bojovat pro Krista. Máme velké města v Číně, v Japonsku, v Koreji, v Indonésii, ve Filipínách, v Austrálii, v Novém Zélandu. A tyto velká města volají k tobě i ke mně, aby jsme dali svůj život do služby záchrany lidských duší. Neposlouchejte těm, kteří říkají, to už dneska nedá se dělat ta misie. Neposlouchejte kritiky, kteří říkají, že ty metody, které vy používáte, nejsou efektivní. A řekněte jim, ať oni představí metody, které fungují, a oni je stejně nebudou používat. Oni to dělat nebudou, protože chtějí kritizovat. Jděte vy na to bojiště, i když budete mít propocené čelo a bude to s krvavým úsilím, jděte zachraňovat lidi. Udělejte ve svém srdci rozhodnutí, že chcete dělat něco pro záchranu lidí kolem vás. Ježíš nečeká na kritiky,
ty nehledá. Hledá křesťany, kteří jsou naplněni Duchem Svatým a úsilím a vybavení Božím slovem, aby změnili svět, protože kritizovat to, co druzí dělají, to znamená určitou mentální, on si to říká odvahu, ale... A jo, aha, jít i přes tu kritiku, to vyžaduje mentální odvahu. Jít k vašim přátelům, jít k známým i k těm, co neznáte. A hovořit jim o nekonečném půvabu Ježíšovem. A podělit se s nimi o nádhernou literaturu. Vezme to hodně odvahy, vykročit vpřed a vyjít k těm lidem. A takové rozhodnutí, například mít malou skupinku ve vašem domově, kde se za ty lidi budete modlit a s nimi budete sloužit, to také vyžaduje velké rozhodnutí a odvahu. Vejít na bílá místa, kde ještě nikdo neevangelizoval a založit tam sbor. Vejít do měst, které mají velice málo a nebo žádné věřící. Abyste je oslovili Ježíšovým poselstvím. Když se podíváte, co Bible říká o pochybnost, o lidech, kteří pochybovali, tak jaké jméno vám nejprve padne na mysl? Víte, že často říkáme pochybující Tomáš. Ježíš vzal toho Tomáše a přetransformoval ho svou milostí. A Tomáš, to, co můžeme říci, se stal odvážným misionářem v Indii. Kázal ve městech a v zemi, která nebyla daleko od Chennai. Kázal v těch městech a Tomáš, jeden z těch nejodvážnějších misionářů všech dob, překonal své pochybnosti. Ale jak my jdeme do měst, pracovat skrze Boží milost a jeho zmocnění, Ježíš bude odstraňovat tyto pochybnosti. A říká, nenechte své pochybnosti bránit tomu, abyste pracovali tomu, k čemu vás Bůh povolal. Nedovolte pochybnostem, aby zabránili vaši misi pro Krista. Protože Ježíš dal tyto instrukce, Matouš 28, 16 až 18. Tehdy 11 učedníků odešlo do Galileje nahoru, kterou jim Ježíš ukázal. Když ho viděli, uctívali ho, ale někteří pochybovali. Ale Ježíš přišel. A když Ježíš přijde, tak on vlastně úplně rozpustí naše pochybnosti a odstraní veškerý strach. On nám dá důvěru a naději a řekl, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte tedy a čiňte mi učedníky ze všech národů. Ježíš řekl, jděte tedy. Ježíš hovoří k rybářům a k penězoměncům a k různým lidem různého povolání, tesařům a asi 500 věřících tam bylo na té hoře spolu s 12 učedníky. A Ježíš jim říká, co? Jděte. Neříká, čekejte, až budete pohodlní, až vám všechno se odstraní překážky. Řekl, jděte a ne, čekejte, než budete mít všechny překážky odstraněny. A nečekejte, než to výbor odsouhlasí dokonce, ale řekl, jděte.
Nečekejte ani na to, než budou podmínky ideální. On řekl, jděte. Vy nepotřebujete mít žádné povolení na to, abyste byli svědky pro Krista. Protože svědectví je něco, kým jsme. Když máme Ježíše, Ježíš naplňuje naše srdce jeho láskou. Mění nás svojí milostí a posílá nás jako svědky pro něj. Skutky 1:8 říká, vy jste mými svědky, a proto Ježíš samotný nám dává toto povolání, abychom svědčili pro Krista. Ellen Whiteová ukazuje, že pokud nebude velké misijní hnutí, které vyjde z kořenu laického hnutí, které se sjednotí s kazateli, tak to dílo nebude nikdy dokončeno. 9T116, dílo Boží na této zemi nemůže být nikdy dokončeno. Ellen Whiteová používá to slovo nikdy velmi opatrně. A tady ho používá. Nikdy to nemůže být dokončeno, dokud lidé a ženy, které jsou v naší členské základině, se nespojí s úsilím vedoucích církve a kazatelů. Toto kázání je pro vedoucí naší církve, ale také i pro každého člena. Aby pochopili, že naše sbory mají být dynamickými centry pro zvěstování evangelia. Aby lidé, kteří tam přijdou, lidé, kteří uvěří, tam především byli vzděláváni, jak mají přivádět lidi k Ježíši. Jak se mají přiblížit k jejich sousedům, aby získali jejich srdce pro Krista. James Hudson Taylor was the founder of the Inland China Mission. Taylor byl zakladatelem misie, kterou dělali Angličané v Číně. He spent 51 years sharing the gospel in China. Strávil 51 let tím, že kázal evangelium v Číně. A při jedné příležitosti řekl to, co se velmi dotýká mého srdce. Velké povolání není možnost pro věřící, ale je to příkaz, který máme poslouchat. Pochopili jste to? To velké povolání, to není jenom možnost, jako, tak když se mi bude chtít, no tak půjdu a budu zvěstovat evangelium. To je příkaz, který máme poslechnout. Hudson Taylor říká příběh o tom, jak šel do Číny, musel jet člunem a tam potkal Číňana, který se jmenoval Petr a zjistil, že není obrácený, a tak mu Hudson chtěl říct příběh o kříži a on tím byl velice pohnut. A předtím, nebo teď jsem dobře nerozuměla, chtěl ten člověk, když byli na tom člunu, se nahýbal přes palubu a skočil do moře, aby se utopil. And there was a boat not far away of some fishermen, and Taylor yelled to them. He said, "There's a man in the water." Vypráví tento příběh ten Hudson Taylor, že on vlastně volal na rybáře, kteří tam byli poblíž a měli tam člun, a on říkal, tam je člověk, který se topí ve vodě. Jeďte, rychle ho jděte zachránit. A vlastně ti rybáři říkali, ne, my tady máme jinou práci, my tady rybaříme. A Taylor říká, já vám zaplatím. On říká $5.
A oni říkají, to nestačí. A on říká, všechno, co mám, je $14. A tak oni tam šli a dali, hodili své sítě, ale bylo už velmi pozdě, protože to tělo vytáhli mrtvé. A Hudson Taylor říká ten příběh, čí to byla zodpovědnost, že tento člověk zemřel. Čí to byla zodpovědnost? No, těch rybářů, řekne většina. A Hudson vypráví, tato událost se mě tak hluboce dotkla, protože jsem přemýšlel o sborech v jejich laodicejském stavu. A přemýšlel jsem o lidech, kteří mají malý zájem o svědectví, o evangelizaci. Lidi se kolem nich topí a umírají. A dostávají se do studených vod tohoto světa, kde se topí v hříchu. A křesťany to jakoby vůbec nezajímá, je jim to úplně fuk. A Taylor říká, tato událost se tak dotkla mého života, že jsem se rozhodl odevzdat svůj život, že budu každou minutu, každou sekundu svého života trávit proto, abych zachránil co nejvíce lidí. Zatímco my se cítíme bezpeční v komfortu našich sborů, Kristovo srdce pláče bolestí z těch ztracených. A Bůh totiž vidí to, co my často nevidíme. Muže a ženy ztracený bez Krista, který by mohli být zachráněni, kdyby se někdo s nimi podělil o tu dobrou zprávu o spasení. Jsou desetitisíce lidí a miliony lidí, kteří jsou otevření pro evangelium. Jako ten Etiopian. Určitě ho znáte. Ten příběh. Filip tam káže v Samasí a pán Bůh ho vezme a řekne mu, ty pojď tady na tu cestu do Gázy a hovoř s tím Etiopanem. A ten člověk studuje proroctví knihu Daniele a události ohledně spasitele. A tak i dnes jsou lidé, kteří studují proroctví a kladou si otázky ohledně budoucnosti. A mají velký zájem o tom vědět, co se děje teďka na světě. Stejně jako tento Etiopan. A Filip za ním jde a říká, a rozuměl jsi, co jsi četl? A on mu říká, ne, nerozumím. A tak Filip mu vysvětluje, že to je o prvním příchodu Ježíše a jeho oběti za nás. A tento člověk mu říká, a co mi brání, abych nemohl být pokřtěn. Protože jeho srdce bylo připraveno, bylo otevřeno. On byl už na bohoslužbě v Jeruzalémě. A on se stal prvním misionářem v Etiopii. A tato země otevřela své dveře pro evangelium. Ellen Whiteová komentuje tento příběh ve Skutcích apoštolů na straně 109. Tento Etiopan reprezentuje širokou třídu těch, kteří potřebují být učeni takovými misionáři, jako byl Filip. Jsou města ve vaší divizi, které téměř nemají adventisty. Ale Pán Bůh tam už pracuje v těch městech, protože misie je Boží. A Duch Svatý už otevírá srdce těch lidí. A jak my cítíme to zasvěcení Boží jít do těchto měst a založit tam sbory,
A otevřít dveře Boží pravdě tak jako ten etiopský Etiopan, kterému Filip zvěstoval. Je mnoho, kteří studují Bibli, ale nerozumí jejímu významu. Všude na celém světě se muži a ženy dívají do nebe. To znamená i v Číně, v Japonsku, v Koreji a Filipínách a v Indonésii, Vietnamu, v Kambodži. A znamená to všechny národy, kteří hledají a prosí se slzami pro větší světlo, pro milost a za Ducha Svatého. Mnozí jsou na hraně království a čekají jenom, aby je někdo shromáždil do té Boží stodoly. Pán Bůh má připravené lidi ve tvém okolí, kteří jenom čekají, než je někdo osloví a přivede k Ježíši. Tak jako ten Etiopan studoval Izajáše 53. Tak lidé na celém světě studují proroctví o druhém příchodu Ježíše. A v některých oblastech Bůh jim dokonce dává vidění a sny, a speciálně v středním východě. A v té božské, v tom božském vedení, v tom jeho osudu, Bůh vede tyto lidi, kteří mají ty otázky o druhém příchodu, pokud my jsme spojení s Duchem Svatým, jak on pracuje, tak on nám dá neuvěřitelný vhled do jeho díla. Ty můžeš být mocným svědkem pro Krista. A on pro tebe udělá daleko více, než co ho prosíš. Bůh totiž nepovolává ty schopné, ale on uschopňuje ty povolané. Bůh nehledá naše schopnosti, ale naši ochotu. On nehledá ty, kteří říkají, že mají poznání, ale ty, kteří chcou být plně závislí na něm. Příběh Williama Careyho, který měl 20 let a vstoupil si v Anglii ve sboru a říká: čekejte, my nemůžeme být tak spokojení. Co ty ztracení? Bůh ke mně hovoří, že bych měl jít do Indii a měl bych tam kázat. A starší zboru mu řekl: posaď se, mladý muži, a respektuj názory starších. Jestli Bůh chce obrátit pohanskou Indii, udělá tak bez tebe. Ale Kerry se nenechal znechutit. S tím malinkým zbytečkem peněz, co měl, on tam čistil boty lidem v nějakém obchodě a on řekl: za to, co jsem si vyčistil a ty peníze, co mám, chci jít teď do misie a pracovat na záchraně duší právě v Číně nebo v Indii. A rozhodl se, že se podělí o pravdu evangelia s lidmi v Indii. A tak 1792 přirazila jeho loď na břehy Indie. A jeho motto bylo: snaž se o velké věci pro Boha a očekávej od něj velké věci. Snaž se o velké věci pro Boha a očekávaj velké věci od Boha. To bylo jeho motto. Bůh požehnává ne náš strach ani naše pochybnosti, ale on požehnává naši vizi. I když to
ať je to třeba na výboru. A měli byste se soustředit na města a neoslovené oblasti a zasvětit tomu finanční a zdroje, personální zdroje a inspirovat novou vizi v lidech a Bůh tuto vizi požehná. Dveře budou otevřeny evangeliu a srdce budou osloveny a města změněny evangeliem Božím. Já to vím, protože uprostřed tohoto zaslíbení z Matouše 28 je řečeno, že Bůh nám nikdy nedá úkol, aniž by nám nejprve dal sílu uskutečnit ten úkol. Matouš 28. Dříve, jak Ježíš říká, jděte, neříká seďte. On říká, jděte do každého města, každé komunity, každé novel, na každou ulici, do každého domu. A on říká, všechna moc mi byla dána na nebi i na zemi. Takže ta autorita, ta moc je exousia. A to je veškerá moc. A znamená to vítězství. A protože Pán Ježíš už porazil ty síly pekla, a tak proto nás posílá se svou mocí. V jeho síle. My nejdeme v naší slabosti a v naší spravedlnosti, ale v jeho moci. My nespoláháme na naši slabost, ale na jeho sílu. Ne na naši nevědomost, ale na jeho moudrost. A tak Ježíš říká, veškerá moc je dána mně. Na to slovo moc nový zákon definuje. A nejenom v Novém zákoně, ale i v celé Biblii. A Matouš 10:1 říká, Ježíš tam svým učedníkům, když je povolal, že jim dal moc nad nečistými duchy, aby mohli vymítat ty duchy a veškeré nemoci. Takže moc anebo autorita je zaměnitelné. Ježíš říká, jak půjdete do měst kvůli mně, nepůjdete ve své moci, ale v moci nebe. A když půjdete v jeho moci být jeho svědky, tak úspěch je zaručen. Jediná porážka je porážka toho, že bychom ten úkol nedělali, nesplnili. Že bychom nenásledovali Kristovy instrukce a nevyšli. Ale když vyjdeme a zasadíme semínka pravdy, tak Ježíš zaslíbil, že jeho slovo se k němu nikdy nevrátí s prázdnou, ale přivede mnoho plodů. V lásce, kterou prožíváme s Kristem a kterou on má ke svém lidu, tak se setkáme s lidmi, které bychom jinak nepoznali. A oni uvěří právě díky našemu vlivu. A úspěch je zaručen. A mám tady další povzbudivé citáty. Více než 50 let dělám evangelizace a tento citát mě velice povzbudil z touhy věku, když jsem byl ve velkých městech Asie, východní Evropy, za železnou oponou, jak tehdy bylo řečeno. A někdy v těch městech byly velké shromáždění a někdy byly malé. A někdy jsem se i ptal, a Bože, jestli pak vůbec tady tyto přednášky budou úspěšné. A znovu mě Pán Bůh volal k tomuto citátu. Na straně 11. 811. věku.
Kristus dal svým učedníkům poslání a povolání. Udělal a všechno zabezpečil pro vykonání tohoto díla a vzal sám na sebe zodpovědnost za úspěch tohoto díla. Tak dlouho, dokud oni budou poslouchat jeho slova a budou pracovat ve spojení s ním a nemohou nikdy selhat. Takže úspěch to není něco, co záleží na nás, to je to, co Bůh udělal. My nemůžeme selhat, pokud půjdeme na jeho příkaz, a tak on bude ten, který se postará o to, že to dílo bude mít úspěch. Můžete jít ven s knihama, můžete dělat evangelizační přednášky nebo vést malé skupinky. Naší zodpovědností je jít a jeho zodpovědností je zabezpečit sílu a moc. On porazil satana a on říká, že to stejné bude i v naší práci, že budeme úspěšní. Že on, když my jdeme ve víře, tak zabezpečí tu sílu. A on nás vybaví moudrostí, sílou i odvahou. Žádná situace není pro něho obtížná. Když církev a to nesplní toto povolání, když nepřijme Kristovu výzvu, tak bude schnout takový zbor. A takový zbor je jednu generaci před vymřením. Pokud takový sbor brání evangelizaci a neotevře se pro ni, tak si dává oprátko, na které se sám udusí. Naše církev od počátku rostla velmi rychle, právě díky tomu, že se zaměřila na evangelizaci. Adventisté byli lidé s misií. My věříme, že Bůh pozvedl toto hnutí jako osudové hnutí, které má kázat jeho poslední poselství světu. Tak, jak je ve Zjevení 14, 6 až 12, to trojandělské poselství. To je naše poslání. Ježíš tam píše na ostrově Patmos, vyřizuje Janovi, Jan tam píše, že anděl letěl středem nebeské klenby a kázal věčné evangelium všem, kteří bydlí na zemi. A říká a velkým hlasem, vzdejte slávu jemu, protože nastala hodina jeho soudu. A uctívejte toho, který stvořil nebe, zemi a také i prameny vod. A Zjevení 14.6 říká, že to, co kázal, bylo věčné evangelium každému jazyku, národu a všem lidem. Adventní hnutí je misijní hnutí, a které se narodilo do půdy prorockého kázání. My jsme byli vyživováni už v kolibce poselstvími z Daniela a ze Zjevení, které nás posílají jít do světa. A když se podíváte na to první úsilí prvoadventního hnutí, bylo neuvěřitelné. Naši lidé byli povoláni, aby se dělili o misií přátelům a sousedům. My jsme byli na cestě k věčnosti, kazatelé zasvětili svůj čas a své úsilí zjistování evangelia. 1886 G.P. Starr, adventistický evangelista, měl interview s jednými novinami z Indiany ve středu Ameriky a oni se ho zeptali, proč adventisté rostou tak rychle? A on jim odpovídá, já vám to přečtu z těch novin.
Takže ten novinář říká, ohledně těch minulých 40 let, jak to, že jste rostli tak rychle, těch 40 let. A G.B. Starr odpovídá, a toto je velice důležité, my nemáme žádné ustanovené kazatele. Naše sbory jsou učeny, aby se starali sami o sebe. Protože téměř všichni naši kazatelé pracují na nových polích, misijních polích, na bílých místech. Takže kazatelé se nestarali o sbor, oni pracovali na misijních nových polích. V tomto období adventní historie kazatelé zakládali nové sbory. A oni se nezajímali až tak moc o sbor a o lidi tam, ale zajímali se o to, kde je ještě další území, které jsme neoslovili, aby tam mohli dělat evangelizační přednášky. Takže kazatelé nebyli v pohodlí, ale stále byli v misijním poli. A když měl někdo plně placeného kazatele, tak to byla výjimka, to nebylo běžné. Byli to laici, kteří vedli sbory, kteří byli vedeni dalšími laiky, kteří se jakoby dělali tu práci kazatelů. A jaký rozdíl to způsobilo? Od roku 1870 za 30 let do roku 1900 a narostla členská základna o 430% za 30 let, děcka. O 430% na této metodě, že kazatelé se nestarali o sbor, ale o misii. A vlastně každým rokem byl založen nový sbor. A to dělali ti laici, nad kterými byli tedy plně placení kazatelé, kteří třeba jeden ten plně placený, tak měl pod sebou x zborů. V Americe. Na každého třetího kazatele takhle vlastně vznikaly nové sbory. Každým rokem jeden nový sbor. Od roku 1870 do roku 1900. A tam vlastně takto každým rokem vznikal nový sbor. Moment. Tady touto výtkou, kterou dostal od Boží proroky. A bratr Daniels potom se rozhodl, že vytvoří finanční rozpočty na misijní instituce, aby kazatele vyučil, jak dělat misijní dílo, aby udělali dramatickou změnu. Kazatele přijali tu výzvu a členové církve vyslyšeli tu boží výzvu. A církev se v roce 1913 a 14 úplně obrátila a viděli jsme úžasný růst, protože měli důraz na evangelizaci. Bůh požehná to, co děláme, a ne to, co jsme neudělali. A tak v roce 1913 na setkání GK a Ellen Whiteová říká, úžasně povzbudivé poselství v 85 letech. A říká, jak je spokojená s tím, že církev se pohybuje pozitivním směrem. A s chvějícíma rukama říká, velkou radost to přineslo mému srdci vidět ty zázraké proměny v životech lidí, těch, kteří byli osloveni práci pro Pána.
A ona říká, když vyjdeme vírou a máme vizi větší, než jsme my sami, a děláme plány větší, než jsme my sami, když se snažíme oslovit ty lidi, nemusíme se zaměřit na to, kolik obrácených jenom bude jako výsledek, ale na to, že Pán Bůh tímto dílem promění i naše životy. Jestli chcete, aby vaše víra narostla, jděte a dělejte evangelizační přednášky. Dělejte je osobně. A E.G. Daniels nebyl osobně zahrnut v tomto evangelizačním úsilí a Ellen Whiteová mu píše a říká, ty musíš osobně s nima tu evangelizaci dělat, protože vedoucí mají vést. Zapoj se v nějaké evangelizační aktivitě pro Pána Ježíše. Dělají přednášky ve sboru. Jdi do nějakého města na nějaký čas a tam dělají evangelizační přednášky pro Ježíše. Dejte evangelizaci na vrchol vaší agendy, na to nejdůležitější, co na sdruženích a divizích budete plánovat. A sledujte, jak Pán Bůh oživí vaši církev. On udělá něco zvláštního, když vyjdeme vírou. Ta radost, kterou Ellen Whiteová měla z těch změn v životech lidí, kteří uvěřili díky této evangelizaci, je tak povzbudila, že říká, že naše svědectví o evangeliu přináší oživení církvi. A takové oživení vede znovu k tomu, že chceme kázat evangelium a zapojit se do jeho misie. V tomto důležitém čase historii adventní církve Bůh posílal poselství proroků, aby znovu a znovu se soustředili na misii. A Bůh se přiznal k tomuto úsilí a církev rostla silně. Pokud si dali do srdce zaměření na misii. My jsme byli Bohem povoláni, abychom nesli poselství všem jazykům, rasám a lidem. A naše misie se odráží po celé staletí. Toto evangelium o království bude kázáno celému světu na svědectví a tehdy přijde konec. Co je to, proč Ježíš ještě nepřišel? Dvě věci. Ježíš nečeká na více zemětřesení nebo válek. Boží Bůh, který je suverénní, čeká na svou církev, než bude odrážet jeho charakter. A když my ho takto budeme hledat, on vylije na nás svého svatého ducha, abychom toto dílo mohli spolu s ním dokončit. Mohl bych to připodobnit? Můžete udělat jenom tolik pokroku, když si dáte jednu nohu dopředu před sebe. A pak zase, když k ní přidáte druhou přední. Tedy máme dvě nohy. Jedno je oživení a druhé je svědectví. Čím více se modlíme a studujeme a oživení se odehrává v našich srdcích, tím víc toužíme sloužit Pánu Bohu. A čím víc sloužíme, tím víc chceme zase být s Pánem Bohem a prožívat oživení. Takže co nás oživí, abychom se celé absolutně odevzdali Kristu, je, když nás jeho láska promění a když nás to povede k evangelizaci a záchraně duší. A zjistíme, že to Boží zaslíbení tady ve velkém sporu věku 670 se naplní.
Služebníci Boží s jejich tváří zářící svatým odevzdáním budou spěchat od místa na místo kázat poselství nebe. A tisíci hlasy bude to varovné poselství předáno. Moc Boží je větší než moc toho zlého. Dílo Krista je větší než ty přechodné radosti tohoto světa. Kristus nás povolává, abychom změnili své priority. To, co nejvíce pro Ježíše znamená, jsou duše, které zachráníme pro jeho království. Odevzdáte svůj život službě záchrany duší a svědectví pro Krista. Ve vaší divizi půjdete na města a na mapu a zakroužkujete města, kde ještě nebylo děláno evangelizace, a tam dáte finanční zdroje a lidské zdroje, aby to dílo mohlo být dokončeno. Nebo budete těmi, kteří řeknou, ne, toto se nedá dodělat, já mám pochybnosti. My potřebujeme vizi, která je Duchem Božím oživená, ozářená. Abychom udělali široké a moudré plány pro Krista. Udělejte takové rozhodnutí, že vy budete vůdcem, které udělá rozdíl. Nejenom vůdcem, který jenom bude nadřazený nějakému výboru a bude se dívat na evangelisty s pohrdáním. Chci dnes udělat výzvu každému vůdci dnes, aby byl vůdcem s vizí. Vůdcem, který má pro duše vášeň. Vůdci, který vede své ovečky k tomu, aby měli plný zájem a pracovat pro Krista. Já vím, že mnoho laiků naslouchá. Bůh tě povolal. Nejenom, aby si seděl v řadě. Bůh tě povolal. Aby si mu věnoval daleko více času v misijní práci. My nebudeme schopni duchovně růst, pokud nebudeme aktivně zapojeni v Boží službě. Ve Skutcích apoštolů Ellen Whiteová na straně 105 říká, že to je nejrychlejší cesta růstu, pokud se necháme zapojit do Božího díla. Pokud chcete, aby vaše víra byla silnější, jděte do svědectví pro Krista. A jestli se chcete blíže přiblížit Ježíši, odevzdejte se mu do služby. Pro kazatele a laiky Pán Bůh připravil něco daleko většího. Něco, co je daleko výš, než co si dovedete představit. Kazatelé a administrátoři by se měli soustředit na vzdělávání laiků, jak sloužit Kristu. Motivujte členy, aby šli k vysokým cílům, jak oslovit jejich komunitu. A tím vejdete do hlubšího vztahu s Kristem a tím, že se vám rozšíří vaše vize, jak můžete pro něj sloužit. A Duch Svatý bude potom vylit neuvěřitelným způsobem. A tak buďte lidmi pro Boha, jak se modlíme teď.
Děkujeme ti, Otče, že jsi nás nevolal k pochybnostem, ale k víře. Děkujeme ti, Pane Ježíši, že ty jsi naším spasitelem, vykupitelem, naším pánem. A že jsi nám dal tu moc a autoritu nad všemi temnými silami a nad všemi démony. Aby tak, jak děláme rozhodnutí, že vyjdeme vpřed, ty půjdeš s námi. Až na sám konec světa. Ty jsi řekl, že budeš s námi a dáš nám veškerou moc. I když povedeme lidi do vesnic, které jsou velmi vzdálené. Děkujeme ti, že ty jsi s námi, i když sedíme na výborech a děláme rozhodnutí. Pane, umožni nám skrze tvoji moc mít Kristovu vizi. A kéž jdeme s tebou do všech těch míst, kam nás posíláš. Amen. Amen.